jsem dneska jel na výlet a vezmu vás sebou. Jel jsem s maminkou, s babičkou a s dědečkem a jeli jsme navštívit moje bratrance, to jsou vlci, kteří bydlí v takovém výzkumném středisku, kde zkoumají chování mých bratranců a srovnávají to s náma pejskama. A je to asi tak hodinu od Vídně. A jelikož zase bylo horko, maminka pustila klimatizaci, tak jsem bohužel neměl vítr v kožíšku. Hlavno a byla ta babička a hladila mi kožíšek, tak se mi cesta líbila. A tady už jsme na parkovišti a půjdeme se podívat k tomu lesnímu parku, kde moji bratranci vlci bydlejí. Zjistili jsme, že jsme měli smůlu, protože začali zavírat v pondělí. Původně měli každý den otevřeno, takže jsme bohužel nemohli vidět. Ale to vůbec nevadilo, protože maminka, babička a dědeček se rozhodli, že se projdeme po okolí a že se tam všechno můžu počuchat a počurdit. A tam bylo informací, kdybyste to čuchali se mnou, no to byla úplná paráda. Mami, co v kožíšku, prosím tě, vyndej mi to, to se mi nelíbí, to bych nebyl fešák. Jo, jinak sledujete, jo, já mám svůj šátek s lepkama. Tady v tom okolním lese to strašně dobře voní, protože tady žije spousta zvířátek, který jsem ještě neviděl. A maminka říkala, že je tady hodně srneček. A já nevím, co to je, ale myslím si, že kdybych to viděl, tak bych to určitě proháněl a voštěkal. Maminka říkala, že vám ty srnečky nafilmovala, abyste viděli, co to je za zvířátka, ale ona říkala, že prý lidičky to budou vědět. Tady nahoře bydlí princ Heinrich, který byl tak hodný, že tady dřív nechal ty lidi, kteří tady chovali ty vlky, bydlet zadarmo. A nakonec na jeho pozemku, na tom lesoparku, vystavili právě nové středisko. A ty zvířátka, které jste před chvilkou viděli, ty jsem znala, to jsou ovce, že jo? A tohle zvíře je moje babička. Dědeček zjistil, že tohle je nějaký mírový sloup. Cestou domů jsem měl jenom chvilku vítr v kožíšku, protože pak zase zapli klimatizaci. Ale na mě byli moji člověkové tak hodní, že potom se mnou šli ještě do prátru, takže jsem ještě mohl půl hodinu minimálně čeníchat a čurdit a všechno si to označkovat. A nezapomeňte začít odebírat maminky kanál, protože ona mě tady často ukazuje. A určitě se podívejte na její stránky Facebooku a Instagram, protože tam taky posílá občas moje fotky. A jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte na paleček nahoru a mějte se hezky a přeju chlupatej den. Havav!